Zdravím všechny a vítejte u první epizody z druhé série Feed the Beast Mali, kde se právě nacházíme na onlineovém serveru, kde hrajeme Minecraft, konkrétně modovaný s modpackem Old Mods Expert, což je jeden z řady modpacků, který teď už mají i novější verzi remaster, ale vzhledem k tomu, že já jsem tady promeškal lehce start, tak a ostatní už tady mají něco nahráno a já se tady přidávám jenom později, takže proto hrajeme tady tu verzi, kdyby se náhodou někdo ptal, protože je dost komplikovaný stáhnout teďkon na kursy / Twitch launcheru, takže jenom tak do záznamu. Každopádně, já se tady nacházím na spavnu a první věc, kterou tady vidím, posvítíme si na to, je cobblestone hliněná stavba. Co se tady změnilo od té doby, co tady nestavím spavny? Co se tady stalo? To je dobrá otázka, to musíme napravit. Nebo možná, že to tady necháme a přestěhujeme se někam dál. Každopádně, a já myslím, že s tady tím začneme. Tady to je extrémní pack, jak už teda název napovídá. A začíná to s tím, že tady já kluču do tady toho mimochodem. Kdybyste náhodou chtěli najít seznam všech lidí, co se tady nachází, tak si můžete podívat do popisku. A někteří z nich, nebo respektive myslím, že všichni z nich tak natáčí taky videa, takže pokud máte zájem se podívat na tady ten modpack, tak rozhodně doporučuji se na někoho z nich podívat. Protože jsou určitě dál v pokroku než já a já nepředpokládám, že bych je dohnal, protože už se blíží ke kreativním věcem a já tady ani nedokážu rozbít kostku dřeva. Jo, což je docela velký rozdíl. Takže začínáme klasika, že jo, podíváme se na knížku a budeme dělat to, co nám řekne knížka. Hradko, ze začátku si všimneš, že nejsi schopný zničit stromy. Jenom tak pěstí. K tomu, abys tady to překonal, budeš potřebovat a ničit listy, OK. Až budeš mít dostatek materiálu, a tak si vyrob barking knife. Vypadá to jeden stick a tři saplingy, OK. Tady zničit tady to. Jeden sapling, druhý sapling, jeden stick, vypadá to, že to je nějaký zvýšený, anebo mám extrémní štěstí, OK. Je to doma, easy. Vypadá to, že to má nějaký zvýšený, anebo tady to možná, že jsou nějaký speciální stromy, když tak nad tím přemýšlím. OK. Mám marking knife, dobrý začátek, tak. Co dál? Jakmile máš marking knife, drž pravý a vertikálně orientovaný lok a dostaneš park. Ukaž to. Jop, vidím to. Už tady rozbít celý strom. Dobrý. Tady to rychle opadá, super. Rychle opadávající listí. Rychle zasadíme další. Tak, protože tamhle byla celouka, je možný si tady vzít cokoliv, ale potom tady zase něco nechat. Znamená k tomu, že jediný, co mám, je tady ta knížka, je to jediný způsob, jak tady to začít hrát, tak tady nedechám nic. A jsem největší vandal. Ryp já. OK. Popereme dál. Můžeme použít wooden pressure plate. A já nevím, jestli tady to mi nebude stačit. Já myslím, že tady nabereme nějaké věci, abych aspoň byl schopný přežít. A vydáme se hledat nějaký místo, kterýmu... Jseš v pohodě, červe. Hej, červe, pojď sem. Já myslím, že je v pohodě, OK. Tady naberu nějaký jídlo a vydám se na cestu. První věc, kterou bych... Hele, další červ. Krás. Obdělávaj to tady, že jo? Nejděj to. Podívej těch strawberry, co mám. Těch jahod. Peanut. OK. Mám možnost tady toho vyrobit seedy. Nějak extra moc tady toho nechci nabrat extrémní množství, ale vzhledem k tomu, že kdybych se vydal v ten okamžik někam, tak bych umřel hlady. A mám v plánu ujít zhruba k 500 bloků, abych byl co nejdál od spawnu, protože mám takový pocit, že tam jsou nějaký chunky, které jsou non-stop načítaný, takže v tom nechceme stavit nějaký lagující stroj. Že tohle by mohlo být fajn, OK. A máme docela v pohodě, blíží se poledne čas, takže času spousta. Hle, jabka. Můžu na tebe kliknout? Nemůžu? OK. Nebudu to dráždit, myslím, že dobrý. Mimochodem, náš spawn vypadá docela dobře, protože tamhle máme docela pěkný biomy, takže to tady vypadá celkem fajn. OK, já myslím, že se vydám tady tím směrem, protože jsem tam na mapě viděl nějakou vesnici. A mohl bych se ještě potřeba se o něčem zmínit takhle na začátek. Jak jsem říkal, tak ostatní teda už tady dojíždí nějaký. Mimochodem, já bych mohl ukázat, že tady to je teda jeden z těch komplikovanějších modpacků, kde teda potřebujete nějaký
nějakou tady tou Silky Cloth, na to potřebujete Enrich Gold, to je Sleeping Bag, jo, teď jsem se díval, jak se to vyrábí, na to potřebujete postel, na postel potřebujete cerzonovaný tady ty bloky, takže to bude znamenat, že já nesmím umřít a budu rozhodně někde hromadu dní zahrabaný v zemi, než něco takového vyrobíme. Yep, jo, Woolen Cloth, takže jo. Tohle bude sranda, to rozhodně zase jeden z těch extrémních pekul, jak říkám, a nebudu chtít nikoho zdržovat. Já vím, že to zní dost divně, když to takhle říkám. Slyšel jsem to a vždycky... OK. Nebudeme to rozbírat. Co tím chci říct, že nejspíš tady to budu hrát jinak než ostatní. Nějakou light verzi, že se podíváme spíš na nějaké stavění, že to bude nejspíš jednodušší. A že si někde nejspíš v tady té epizodě vyšvihnu někde barák. Tam začneme a odtamtud se odpíchneme, když tak dál. OK. Tak, otázka dne. Mám možnost tady něco najít? Ukaž to, tady to vypadá jako zajímavá budova. OK, velká chyba. I ten frame. Oh baby, podívej volna na zemi. Easy. Hoši. Musíme tady všechno rozebrat. OK, další custom barák, který tady normálně se negeneruje. S čestkou uvnitř, s dvěma čestkama uvnitř. Purple carpet. OK, velká chyba tu tady nechávat. Black Lotus, absolutně nevím k čemu to je. Někdo tady umřel, jdeme se mu vysmát, kdo to je. Bark Knife, Oak. Máme tady jméno, End of File. Žádný jméno, tady v tom je jméno. Shift. Žádný jméno, ok, Rom Deadlist, ok. Budeme předpokládat, že to je tulák, ten má nejvíc smrtí z posledního serveru. Hele, další. Vypadá skoro to samý. Halina, Sticky, OK. Anion, wow, plný inventář, hoši. Krásno. A dokonce mě to ukazuje směr, kterým bych měl jít, abych našel nejspíš ten hrob, bych to tak viděl. Ne, vychytaný, super. Takže jsme tady mohli nakrást tady trochu tady ty frajeřiny. Já určitě dostanu víc seedu, takže to tam švihnu zpátky. Se nejspíš bude hodně, protože tady to je jeden z těch modů, který teda budeme muset začít, protože tam je ta pec. Vzhledem k tomu, že ta postel bude hodně důležitá k tomu, aby jsme se vůbec někam dostali. Tak tady to rovnou beru. Okay. Tady nic není, ale tady není nic ani ve vanile. Fajn. Bra. Tak jo. Myslím, že teda v ten okamžik se jdu vydat nějakým směrem, kde bych mohl to území nazývat domovem. Tam se usadím. Nejspíš zjistíme nějaký způsob, jak nabrat dřevo a vyšvihneme nějaký základní barák. Když už mluvím o dřevě, tak tady nejspíš rozeberu taky pár tady těch frajeřin po cestě. Dej mi to. Je ono. A vezmeme tady saplingy, abych když tak měl po případě víc možností na výběr. Ty kaktusy mě jednou zabijou. OK, tady to vypadá jako, že se tady někdo začal rozestavovat. Environment Tech. Jo, to vypadá jako základ nějaký továrničky. Že bych řekl, že se tady někdo začal rozjíždět. Teda, co pak tady má? Co je tohle? Small Gear Block. Grindstone. Okej. Pokoukneme nějaký fešákoviny. Teda Fluid Transfer Pipe. Fluid Cooling Chamber, Hopper, v čestce nic, co je tady to? Peat Coal Ore. Storage Drawer, tady to vypadá jako nějaká základna, která byla opuštěna. Bych to tak viděl, nebo mě to tak aspoň přijde. Tak jo, řekl mi, že tady by mohlo skončit mý putování s Zermovem, tady to je místo, které jsem teď objevil. Tady ten ostrov konkrétně, ale když se tady porozhlídnu ještě kolem dokola, tak vidím, že tady to je trochu víc ostrůvku, nebo respektive je to takový fjord, který tady vyčnívá do oceánu. Na druhé straně on není moc široký, takže tam je ještě brčový, nebo respektive variace brčového lesa. A v okolí jsem neviděl nikoho, předpokládám, že když tady je oceán, tak nikdo nestaví na tom oceánu, nebo aspoň tak nějak bych to viděl, protože ty začátky jsou drsný, co jsem tak zatím tady zjistil, že nebudeme předpokládat, že se to ještě někdo stěžuje. OK. Mimochodem, tamhle je sova. Wow. To je rozhustý. OK.
Každopádně, já myslím, že začneme tady s těma základníma věcma. A jedna z nich je, že budeme chtít udělat nějaký způsob, jak získávat dřevo. Předpokládáme, že budu potřebovat nějakou sekiru k tomu, abych se do toho vůbec mohl pustit. A k tomu nejspíš budu potřebovat nějaký základní materiály, k tomu, aby jsme tu sekiru mohli získat, tak potřebujeme nějaký ingoty, takové věci. Takže to bych řekl, že bude cesta k tomu, že tady to nahodím na to, krafťák, dobrý základ, ty krásy, civilizace začíná. Já se asi potom později přestěhnu tamhle, vyberku tu kejvku, ale teď zatím zůstanu tady. Takže, co budeme chtít dělat s tady tím? Asi budeme chtít poslouchat knížku a koukneme se, co nám bude říkat knížka. Chapter 1, jsme tady, boom, je hotový. A už tady dostáváme Dirt Chest, to je jenom 8 hlin, pokud se nepletu, už tady dostáváme nějaký rady, jak získávat materiály. Můžeme získávat tyčky, clay, flint, sand, spoustu věcí, jenom z toho, že tady máme stringy. Takže budeme nejspíš chtít nějaký způsob, jak je pěstovat, bych to tak viděl. Ještě pořád zase stejný problém, nemám, nebo můžu? Můžu vyrobit hou? Já myslím, že to je stejný problém, že potřebuji na to ty plaňky, takže bych potřeboval nejspíš X. Aspoň bych řekl, že budu potřebovat X, ale na to potřebuji taky plaňky. Že bych řekl, že budu potřebovat kameru X, ta nejde vyrobit, aha. Dia D a kvarc D, takže možná, že budu potřebovat začít s něčím méně komplikovaným. Oh můj bože, já se nebojím, mám svoji hlínu, zabiju každýho, kdo se přiblíží. Ha, šeráda, ok, den 8430 něco, wow, ok. Dobrá, myslím, že máme docela štěstí, že ty noci jsou tady extra rychlý. Nevím, jestli to někdo nastavoval, ale předpokládám, že jakmile bude mít světlo, tak kolem světla je vidět, takže to když tak můžeme potom pořešit. Každopádně, se pustíme do tady těch frajeřin. Já mám docela velký štěstí, že jsem narazil na tady ty frajeřiny, ale nejsem si jistý, jestli jich mám dost, což teda bude možná problém a možná, že se kvůli tomu budu vracet, ale můžeme k němu udělat cestu, protože já budu potřebovat rozhodně tohle. A z tady toho teda jednak můžu vyrobit oblečení, jednak můžu vyrobit vlnu a jednak můžu vyrobit tady tu frajeřinu, která má 60 použití. Dobrá, takže já budu chtít ještě další tři, že já ještě se vrátím do té vesnice, protože myslím, že zatím v ten okamžik nemám žádný jiný způsob, jak tady to vyrábět. Jo, takže já ještě naberu tady ty frajeřiny. Ok, tak jo. Jsem zpátky teda teďkon z výletu, potkal jsem Sovu, že ta Sova není nepřátelská. Jo no, Sova je hodná a vypadá dost dobře. Tak, teďkon jsem tady nabral pár stiků, to budeme potřebovat, já jeden rovnou využiju a vezmu k tomu ještě pár těch birčových saplinků. Já jsem tady teďkon trochu vykuchal pár těch strumů, že bych to chtěl dodělat. Jo, aby to tady aspoň lehce opadalo. Tady to berem, ten zbytek tady zatím bude levitovat, já se k němu vrátím za chvíli. Dobrý, plný inventář a co chceme zahodit, tady to nejspíš ten rákos, super. Tak a v ten okamžik teda bych měl mít všechno, co budu potřebovat na to, aby jsme vyrobili první ty pasti, které nám teda budou zachytávat ty základní materiály. Což jsou teda 4 tady ty frajeřiny, 5 tady těch frajeřin, woven cloth a máme survivalist strinder. Tak, k tomu teda budu potřebovat pár tady těch frajeřin a myslím, že tady to můžeme zpracovat celý. A s tady tím se dostáváme k té druhé části pro tajto. To budeme dávat do toho, co říká knížka. Knížka říká, klikni sem, dostaneš se sem, poklikni první kapitolu, boom, jsme tady. Tady to mám, a nějakou hlínu mám, river caney, tam jsou i tyčky, fajn. Možná, že bych tam mohl, tady to jsou river caney? Cactile bych tam teoreticky mohl dát, nejsem si tím úplně ale jistý. Můžeme to zkusit. Tady zatím nechám ten clover. Joink. Tak, a jdeme očeknout tady, že první věc, hlína. Huh.
Tak jo. A chci jsem tady teda teď zmasakroval hromadu hlíny, to budeme teď potřebovat, že evidentně ten recept, který teda teď budu chtít dělat, tak obsahuje kompresovanou hlínu, že bereme jednak 7 kusů a k tomu ještě dalších 9 normálně a máme tady tu hlínu. Tak, takže tohle je základ, k tomu máme pršuplejty. A k tomu ještě budu chtít dvě tyčky a chtěl jsem teda vyzkoušet, jestli tady to ono z toho se dá dělat barvivo, jestli se to dá použít, nedá, ok. Není problém, tyčky padají docela často z listu, naberu. Tak a s tady tím teda máme i tu druhou část, takže tady švihnu do vody, budeme předpokládat, že to musí být celý ve vodě. Tak, ale takhle to vypadá fajn, když tam takhle švihnu do toho tohle, myslím, že to je ready. OK, tady to se začíná používat a začíná to vyrábět materiály, výborně, výborně, OK, sticky, super, super, hlína, to je taky fajn, to aspoň nemusím těžit, tady to budeme rozhodně za chvíli potřebovat, ale já pořád ještě hledám ten flint, ten byl asi nejdůležitější z tady toho, co si budeme povědat, písek, tak je dobrý, jede to krásně, jede to fajn, tak, začíná noc, strašný peklo, za chvíli bude úplně zatmění slunce. Tak, já nemůžu udělat lopatu. Co všechno můžeme z tady to udělat za nástroje? By mohla být dobrá otázka. Nebo jestli je potřeba udělat stinkers nebo něco takového. Můžu udělat sharpened flint. To vypadá jako, že bych z toho mohl udělat nástroje. Koukám na to. Jo, to je voda. OK, dobrý. Že potřebuji vždycky dva. K tomu bych udělal jednu část toho nástroje. Že tady ještě teda budu čekat chvíli. Pekelný zatmění světa. OK, OK. Každou chvíli. Temnota všude. Měsíc tamhle. Měsíc jede. Jede na druhou. Jde tam. Je před bránou. Skóruje. Boom, je ránko. Tak. Ha, a máme dostatečné množství flintů. Takhle jednoduchý to je. Dobrý. Takže, tady to sem rupnu, tady budu chtít lopatu, protože teda budu chtít vyrobit možná ještě další tady ten a další tady ten chytač těch materiálů, aby již tak mohlo zrychlit výrobu. Tady to si teda ještě nechám u sebe, já už mám ty oven frajeřiny na to, mám tohle, potřebuji teda už jenom tu hlínu, takže to budu teď k tomu překopávat, ale kromě toho, máme tady ještě nějaký nabití, ještě to jede. OK, ještě budu potřebovat zhruba jak dva. Zatím mě to dalo tak pět těch frajeřin. Myslím, že bychom se tam klidně mohli dostat. Že já budu chtít ještě sekiru. To bude druhá věc. Já, která bych chtěl minimálně, evidentně to bude taky rychlej pokrok. Jak jsem si myslel, že jsem chtěl začít stavět v této epizodě. Ale aspoň bych chtěl začít s tím, co budeme jíst. Což bude teda kombo tady toho. Kombo tady toho. Já mám hromadu slepic tamhle tím směrem. Časem je sem přivezu a teďkon beru vejce z toho, co jsem zatím nabral. A potom ještě jedna věc. A potom ještě k tomu nástroj. Takže na to lehce počkám. Ještě počkám tady na flint. A tady to teda je cíl. Najíst se dobře v tady té epizodě aspoň. Boom. Extrémní pokrok. Tak jo, takže to bychom měli teda tady ty frajeřiny. Máme první krok, už vyrábíme teda automaticky některý z těch materiálů a z toho teda můžu udělat a nástroje. Tak já si tady rovnou tady to zbalím a teďkon bych řekl, že by byl ideální čas vydat se do podzemí. Takže co já budu chtít je krumpáč a hledáme jeden specifický materiál, který mě teda potom odemkne možnost kopat další materiály. Že flint pickaxe, tady to můžu švihnout třeba sem, tady to v podstatě ta nejdůležitější knížka, tu s tím jídlem zahodíme, dobrý. Takže, tady jsem viděl hnedkon uhlí, jo, to můžu vykopat, dej mi, díky, tak, tady to můžeme hodit na torče, voila, bude světlo. Tak, a od toho okamžiku, to je celá kejvka. Takový zklamání, no já myslím, že to je docela dobrý, popravdě je to lepší, než kdybych tady měl nějakou obrovskou
soustavu, co je tady to? Tady to je side right, fajn. Co já budu chtít? Já se budu chtít nejspíš prokopat do hloubky, takže já tady začnu kopat a uvidíme, kam mě to zavede. Další level up, další úroveň koulu. Co je tady to? Tady to je právě, že dvojnásobná efektivita, že 8. Yeah, 8 točí. To se mi docela líbí, to uhlí. A to je ono, to je to, co hledám. Už jsem se k tomu dostal, sice mě prasknul krumpaž, takže budu muset vyrobit další, ale to je přesně to, co jsem hledal. Černý kvarc. Tak jo, a já jsem teda nakonec tady uklidil tady ty věci, co jsem tady měl rozházet, ještě tady pořád máme nějaký další suroviny, které tady pozbírám, když už jsem tady. A přestěhoval jsem se do tady té jezky. To je prozatím je můj domov, kde máme kobryček a pár beden. To je zatím všechno. Já se potom podívám na ten Black Quartz, akorát, že k tomu ještě budu potřebovat železný krumpaž, takže k tomu se myslím, že dostanu příště. Nebo v budoucnu. Ale teďkon, jedna věc, kterou bych chtěl rozhodně udělat, a to je teda tady začít zahrádku. Třeba mě zavlaženou, že já už teda mám hou, že to tady můžu ohouvat. A začít pěstovat ty věci, co budu rozhodně potřebovat. A když už jsem v tom, tak ještě bych mohl začít dělat další věc. A to je pec. Jo no. To je další z takových těch trochu komplikovanějších, kde teda já budu potřebovat tohle, drying rack. A já toho rovnou udělám, dejme tomu, hodně. Dejme tomu, takhle by to mohlo být 23. OK. Ještě když už jsem v tom, tak toho naděláme spoustu. 26, tady ten je nějaký speciální oproti těm ostatním, fajn. Tak a začneme sušit nějaký frajeřiny. Doufejme, že to tady je jedno, kam to švihnu. A tím tady obložíme tady tu stěnu, bych to tak viděl. Wow, ok. Se to přisálo nahoru, místo toho, aby se to přisálo sem. Tak to bude trochu detailovaný, to je ono, přesně. Nechceme to mít úplně stejný, že jo, všude. Přesně, co jsem tady tím chtěl udělat. Tak, tady to progresuje. Já sem naházím hromadu kleje a z toho budou potom briky. Z 8 briků potřebujeme na pec. Což znamená, že 32 kleje vždycky potřebuju na jednu pec. Tady to vypadá jak? Tady to vypadá, že tady máme 9 plus 6, 15. Takže tam naflákám dvakrát. Popravdě já, když už jsem tady. Tak ještě udělám jednu věc a to je, že si tady vytáhnu zbytek tady ty frajeřiny. 2, 3, 4, krásně to zaokrouhlíme. Když už jsem v tom, udělám ještě další. Ještě jednu tyčku potřebuji z tady toho. Udělám ještě další ty sítě, když už jsem v tom. A ono. 3 sítě, 180 použití, perfektní. Jednu rovnou dám ready, naplácnu to tam. Joink, já jsem si říkal, že bych mohl udělat dva tady ty stroje, ale myslím si, že to bude v klídku. Myslím si, že není potřeba. Tak, tady to osvětlím. Tady to osvětlím. Za chvíli totiž padne noc. V ten okamžik to světlo by mě mohlo ušetřit hromadu potíží. Tak. 4 bloky se to hydratuje od vody. To můžeme nechat třeba takhle. Ať to vypadá celkem v pohodě. Tak, budu teda chtít udělat nějaký okraj, ať to je jako zahrádka, se potom nejspíš dám torči a potom nějaký zábradlí, nebo teda zábradlí, fence, no, ale nebudu tomu říkat zábradlí, že jo. Nějaký plot kolem toho. Tak, to je on, čo? Tady to myslím, jo, začala noc, ty krásu, pekelná temnota, ale už máme světlo. Dobrý. Myslím, že je docela dobrý pokrok. V ten okamžik, co já tady teda budu chtít mít, tak je jednak vít. Je rozhodně. Kde mám tady to je? Tohle. Mhm. Potom budu chtít pěstovat ty pumpkiny, které jsem si tady taky někde nechal. To jsou rozhodně tady ty dvě věci. A potom budeme chtít pěstovat ty flaxe. Aby jsme z toho měli další stringy. Já myslím, že jsou takový ty základní věci, které rozhodně tady rozjedu. Minimálně v malém množství. Joink, tady to všechno předělám.
Chám tady dva, můžou růst nalevo, můžou růst napravo, teď už nemůžou růst, takže rostou jenom tam tím směrem. Tohle je dobrý. Tohle myslím, že fajn, ok, tak. Taková menší zahrádka, jenom tady nahodím. Abych měl vážně ty základní suroviny. Tak jo. Vypadá to, že zbytek kleje je teď taky vysušený, takže máme všechno k tomu, abych se mohl teď posunout na to, myslím, že s čím tady zabalíme tady tu epizodu. Což je teda... Ne, takhle. To je ono. Dried bricky. A z 8 furnace. Dobrý hot topic. To je ono čo. Když už jsem v tom, tak tady do toho teda švihnu to lepší uhlí a přesmažíme tady těch 8 kusů. Protože já teda budu chtít udělat jednu věc ještě předtím. A to je vzít si tady wheat. Vzít si tady pumpkiny. Vzít si tady... Egg. Ok, tady to se dělá. A vyrobit si pumpkin muffiny. Myslím, že by mohlo být celkem v pohodě, a to potřebujeme jenom bakeware. Kromě toho teda, že tam ještě potřebuji zpracovat tady mouku, a akorát to je taky v pohodě, že jo, to je jenom shooter plus stick uprostřed. Tak, a starý tím bych řekl, že by to taky mohlo být všechno pro tady tu epizodu. Joink. Hoď sem tohle, hoď sem mort and pestle, hoď tam mouku, boom, hoď tam tohle, hoď tam tohle, hoď tam tohle. A zase to všechno vyndej a švihni tam bakeware. A vaříme, profesionální kuchař. Ono. Dobrý muffin na oslavu zabydlení se do nového domova. No tak, sněz ho, já vím, že chceš. Vydatný, oh baby, a všechny hungerbary najednou jsou hotový. Ok, zatím bych řekl, že by to mohlo být taky všechno pro tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, a jinak nazdár.